Od roku 1998 se na podzim pravidelně konají Dny české a německé kultury. Tento podnik patří mezi nejuznávanější a největší festivaly české kultury v zahraničí. Širokému spektru publika je nabízen v celém euroregionu Labe Elbe bohatý a jedinečný program. Jeho součástí byly letos literární večery, autorská čtení, projekce filmů či koncerty. Ve všech případech za účasti českých i německých umělců. Přesně v duchu Dnů české a německé kultury probíhal také letošní Ústecko-Drážďansko-Litoměřický meeting, který do tří měst na Labi připlavil pozoruhodnou směsici alternativní i populární hudby. Myšlenkou festivalu 18. dnů česko-německé kultury je hlavně propojit hranice a stmelit kulturu na obou stranách řeky Labe, která propojuje tři města, ve kterých hrajou tři kapely, které pocházejí z těch měst, což jsou Drážďany, Litoměřice a Ústí. Takže se konají tři koncerty ve třech městech na jedné řece. Stejně jako v Drážďanech a v Ústí nad Labem, i v Litoměřicích zahráli českému a německému publiku písničkář Marek Borský a kapely Nestel Postel z Litoměřic, The Ukrainians z Drážďan a také ústecká partička Hektik, která usiluje o obnovu trochu zašlé slávy rap metalu. My si snažíme o styl nu metal nebo spíš rap metal. Myslím si, že jsme ojedinění v severních Čechách, jakože toho je tady málo, jakoby spíš českým rapovaný. A jsme strašně rádi, že jsme se mohli zúčastnit těchto koncertů, ať už včera v Drážďanech, dneska v Litoměřicích a zítra v Ústí nad Labem, odkud vlastně pocházíme i. A strašně nás to baví jako. Hlavním organizátorem Dnů české a německé kultury v Ústeckém kraji je obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum, která by se neobešla bez podpory významných partnerů. Chtěli bychom poděkovat GT institutu a Ministerstvu kultury za podpoření těchto akcí, protože bez nich by se ty akce nemohly odehrávat. Letošní závěrečný koncert 18. dnů české a německé kultury vokálního kvartetu Slavonix, který se měl uskutečnit v pátek 11. listopadu, byl bohužel ze zdravotních důvodů zrušen. Uskutečněn bude v náhradním termínu. Přesný program a datum koncertu naleznete na stránkách www.collegiumbohemicum.cz.